Star tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska už jsem jednou točil, ale já hlavně se budu přetáčet, takže tohle je druhý, co jsem chtěl natočit a týká se pstruha. Já jak jsem vydal tu takovou tu koláž oslavnou na pstruha, tak jsem zároveň točil i video o něm nějaký, ale prostě byl taky utahaný a takový opakující se, prostě jsem cítil, že není dobrý, takže to šlo do koše. A teď chci natočit takový jeden konkrétní, jakoby takový bod toho tématu pstruh a to, jestli on vlastně může znova se vrátit, točit a tak. A to se netýká toho YouTubeanu, ale toho, jak se mění člověk jako osobnost. Mám tu nějaký příklady a tak. Takže jdem na to. U toho mýho... Zabíječka, jo, 9%. Tak, u toho mýho videa, i potom třeba u komentářů na Facebooku Struha Petra Jelínka, tak psali občas lidi, že třeba to není úplně definitivní konec, že se třeba jakoby vrátí. Dobrý bylo, co on odpovídal na Facebooku, já si to pak lajkoval na lidi, co psali, že budou na Facebooku streamy, anebo že ještě nějaká věc. Jo, takže on typicky popstruhovsku je prostě vyfáknul málo asi z jeho jako diváků, nebo jako ne málo, ale dost podstatná část jeho fanoušku jako do teď nepochopili, jak se vlastně stylizoval do toho pstruha. No, to je dobrý téma taky. No a já jsem to řešil s Alešem, jedným divákem, o tom, že právě i ten, že by ten pstruh se mohl nějak jako navrátit, to zase v komentářích někde na mém Facebooku myslím, že by se nějakým způsobem mohl vrátit, nebo že taková ta šance tady je. A on, že prostě ne, že se nemůže vrátit. A já mu píšu, jseš prostě hod mladý, hashtag ageismus. Já to nemám rád používat tyhle argumenty, ale jde o tu zkušenosti, co má nějak člověk za ten život. A já jsem prostě zažil to, jak se lidi prostě dokážou měnit, dost radikálně se proměnit a nezažil jsem to jenom já, ale hodně se o tom mluví. Tak to chci právě zmínit a že tohle se tady otvírá taky. Možná nejdřív zmíním tu technickou stránku, totiž s těma YouTube-anama to je údajně tak, úplně to potvrzení nemám, že vlastně YouTube vás zabanuje jako celek. Jo? Když máte účet, který dostanete ban, jak si ho založíte znovu, tak vás zase znovu zabanuje. Jo? Že prostě vás zabanuje jako tvůrce a ne jakoby toho uživatele. Takže otázka, jestli by pstruh mohl někdy navázat nějakým jiným účtem, třeba jako Petr Jelínek, jestli by taky nebyl zabanovaný. Druhá věc, co chci zmínit, než se dostanu jakoby k těm zkušenostem. Toto si málo lidí taky uvědomovala a on o tom občas mluvil. Ten pstruh prostě byla nějaká persona jeho. Nebyl to přímo on, jo. Sice se pak stalo to, na co pak dojel, že se vlastně ta persona spojila, že se ten internetový jeho svět spojil s tou realitou a toho prostě doběhlo. Ale prostě on to nějakým způsobem rozděloval, jo. Občas měl takový chvilky světlý a v áskách hodně takový byl, proto ty ásky byly dobrý, kdy byl prostě takový jakoby sám sebou. A to, co pak měl ty různý hejtovací a reakční videa, tak to byla prostě nějaká stylizace, jo. Proto vlastně to, co teď umřelo, tak je pstruh. A ne jakoby Petr Jelínek, kdy to umřelo, jaký byl výslov. Jako on jako člověk, jo. Takže prostě mohl by být jakoby jiný. Jo. A on trošku, než skončil natáčet, tak jako spekuloval o nějaký změně, ale k tomu pak nedošlo. Jo. Takže na to taky pozor. No ale potom, ale tohle zase tak úplně obstruhově nakonec není. Je to o těch proměnách budoucnosti, mám ho tam jako clickbait. A tak zmínil jsem ho. Jo. Já začnu tím jedním konkrétním příkladem a pak vezmu ty obecné věci. Jo. Já jsem měl na kolejích, když jsem byl ještě na vejtě, jsem zažil týpka, který, budu mu říkat třeba Dan, že se jmenoval, který prostě před našima očima, prostě jako byste úplně potočili člověka o 180 stupňů a poslali ho na druhou stranu. On tak jakoby hůř studoval, nebo respektive to flákal a dost jako oblil. A to se tak nějak zintenzivňovalo a to bylo jako starší, to už bylo na vejtě, že jo, byl mu 25 třeba. A prostě se to intenzivňovalo a on prostě v té škole postupně strádal a zároveň byl jako dost chytrý, jo? Že snad byl chvilku na jaderce a jakoby na tyhle věci byl dobrý a hodně jsme se bavili často v hospodě o, já nevím, o historii a o těch věcech a on tomu fakt byl, hodně rozuměl, byl sečtělý a tak. Ale postupně jakoby přecházel do takového stavu, že byl zavřený v pokoji a hulil a nějakým způsobem jen hrál na počítači a vlastně si úplně zavřel takhle do sebe. A najednou prostě mu v hlavě něco přeskočilo. Ten moment už si úplně přesně nebavím, možná bych se musel pobavit s kámošima z té doby. A on prostě, jakoby, on z té školy byl vyhozený, tak prostě zmizel z těch kolejí. A tehdy v té době k tomu došlo a pak jsme ho potkali i on se za náma pak přišel
a ty lidi, co ho znali trochu víc, tak o tom mluvili. A on prostě úplně prostě z ničeho nic prostě přeskočil. Úplně zahodil veškerý ty jakoby drogy, no, lehký. Úplně ten styl života se cizení u počítače úplně jakoby zahodil pryč. Hodně se to spojilo i, že jsem našel nějakou holku, to byla nějaká Polka, křesťanka, katolička. Jo. A on úplně prošel takovým přechodem, že se z něj stal úplně, takový nebyl ani předtím, než prostě takhle intenzivně hulil, že byl prostě úplně takový jakoby hodnej, kamarádský, předtím byl hodně agresivní až, jo, hodně hádavej, prostě cholerický, šitnej a úplně se stal protipólem, dá se říct, jo. Že úplně byl takový mírnej a prostě smířlivej, jo, oslovoval lidi tak jakoby příjemně a už to nebyl on. A už s náma nešel ani do té hospody a vlastně tím jsme ho jako ztratili, dá se říct, jo. Protože my jsme zůstali relativně všichni stejní. A on se prostě takhle úplně radikálně změnil, otočil a prostě vlastně jde do Polska a ten starý život jakoby prostě zahodil. A to bylo někdy 26. A fakt došlo úplně k takovému přetočení. A to je prostě přesně příklad toho, jak se lidi můžou promluvit. A proto jsem, to je to, co jsem psal tomu Alešovi, takhle si to myslím i s tím Struhem Petrem. Že on je prostě mladý, ten mladý klub. A teď si prošel dost zásadní asi katarzí s koncem toho svého kanálu, co se kolem něj dělo. A proto i jako dost přestal, protože se mu změnily nějaký hodnoty, proto přestal točit. Jo. Protože prostě najednou to přestal vnímat tak silně, do té doby ten YouTube byl pro něj to zásadní a teď naopak se to překlopilo v něco úplně minoritního, zjistil, že to nepotřebuje a že má jiný priority. Jo. Takže to byla nějaká jedna část, ale může ta změna přijít jakoby další. Jo. Obecně, když se to teď popisuje, hodně o tom mluví vždycky drtinová v DVTV, jsou ty jakoby psychospirituální krize, nebo nějaký tyhle ty věci, nějaký takový polomistický zážitky, nebo nějaký takovýhle dotyky nějaký pravdy, který lidi zažívají, třeba i v klinické smrti, nebo z nějakého konstelace života. Já jsem zažil něco takového pro mě taky. A to spojuju hodně s tou vírou a duchovným a tak. A to taky bylo úplně, jak by jsem byl čistý od všeho, od alkoholu, od něčeho. Jen to bylo v nějaký životní situaci. A nebo je to právě i po zkušenosti s nějakou drogou, nečekaně třeba, bez průvodce. A člověk prostě najednou se dotkne něčeho, tapne, když bychom použili tenhle výraz, nějaký prostě ho světla. A úplně vám to otevře prostě brány vědomí a úplně vidíte ten svět naprosto jinak. Jo. Příklad dobrý tohodle je, jsou právě ty drogy. Nebo drogy, látky, třeba LSD, jo, nebo psilocybin, houbičky, který prostě dělají přesně tohleto s lidma. Jo. Spousta lidí popisuje, jak i po jednom zážitku třeba s ayahuaskou nebo s tím LSD obyčkama, tak se jim prostě změnil život a popisují to jako změnu k lepšímu, že jsou vnímavější, klidnější, víc jsou v souladu s nějakou, s jinýma lidma, s přírodou. Dá se říct, že si přeprogramujete mozek. Možná to je i nějakým způsobem, se to dá považovat za škodlivý za dílo ďábla, protože vás to prostě změní. Jo, nějakým způsobem. Jste to furt vy, ale jste jiný. Jo, slovo jste stejně furt jiný. Ale prostě to radikální skok a tohle se taky těm lidem může dít. A nemusí to být zase takhle z látek a může to být z jakýkoliv životní událost. Takže to je to, co se stává lidem, mnohým lidem, stalo se to nějakým způsobem i mně, i když u mě ten přerod byl takový jakoby zásadnější, potom já nevím, s tou stravou, veganstvím a těmahle věcma. A vlastně se dopracuju k něčemu, to je to poslední, co chci říct. Že jakoby ta cesta toho člověka, to, co ho čeká, co jeho nějakým osudem, tak to se naplňuje celý život. A když vám je 23, 24, tak jste prostě furt na začátku. Jste tak jako raný dospělý, ale to, co zažijete v tom životě, to je ještě takových věcí. A takových věcí se může stát jenom ve vašem okolí nebo globálně, že to může převrátit ten život 10x na ruby. A nikdy nemůžete tvrdit, že prostě to, jaký jste teď, takový už budete, to, jaký je pstruh, takový už bude a proto nemůže začít znova. A tak, to prostě nejde nikdy spolehlivě tvrdit. Může to tak být nakonec, ale mnohem dávám větší šanci tomu, že to prostě bude jiný. A člověk dospívá a zažívá různé situace. A většinou ta změna dost často bývá ve zlomových momentech. U malých dětí jsou tyhle zlomové momenty strašně často, ale u dospělých se to taky stává jednou za 5-10 let třeba. Jo, takže o tom to je. Když tak mi do komentářů napište nějaké takovéhle vaše zážitky, takový ty zlomový, kdy se třeba něco stalo, kdy jste jakoby se vám změnil náhled na život, protočily se vaše hodnoty. To by mě docela zajímalo, pokud se zložili. Adolfe, ty mi psát, nemusíš o svý změně, to jsme řešili. Her Adolf je taky dobrý příklad člověka, který se dosměnil. Pokud to vnímáte tak jako dřív, tak jste na omylu. A tak to mi napište a pokud se vám tohle líbilo, dejte lajčík. Pokud jste u mě poprvé, to už asi ne, protože ty lidi, co, jak točím obstruhy, už tady byli xkrát,
tak se mrkněte na další videa, ale pokud se tady poprvé a hoďte mi odběr, pokud vás to zaujme a my se uvidíme u dalšího videa, který bude, kdo ví kdy, kdo ví o čem, i když já už trošku vím kdy a vím i o čem a musím to říct takhle. Tak se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Tyjo, baterka kolik? No to tady nevidím. Mám tak 1% baterky, takže jsem to stihl akorát, ale stihl jsem to a je to i přes 10 minut, takže můžeme nasypat reklamy. YouTube money. Tak jo, tak.